Zdraví neumět v tanku, opět v G-Soru a trošku nám tu prší. Nemám stěrače, takže hovno vidím. Jestli pak bude odhalit na tuhle vzdálenost a za to deště i to, co šlo odhalit normálně. To už asi nepůjde. No tamhle to jsem si tady odtaď odhaloval. Nič. Že by se to všechno houfovalo. Do středu země, kde je nejvíc vody. Teďka přiletí šupa, dostanou munici a dobrou. Já to vezmu rafinovaně tady spodem. Ahem. Tak aspoň artinku jsem si dal, no. Už nebude zlobit. Potvora. Tak odkud se co vyřítí? Hala. Já mu nechám 92. Kámo, já utíkám, já jsem prázdnej.
Barabum. Jo, to už ze všech stran. To bylo rychlý. A tak na tu bídu to zase není tak nejhorší. A věřím tomu, že když si vezmu desítkovýho grila, tak pojedu samý desítky. Tady to je pro pět desítek a pro pět devítek, ty vole, tak ta osmička to je maso v hamburgeru, ty vole, to je jenom křup a ach jo, matko příroda, ty to vidíš. Ty to vidíš. Tohle je nějaká, ale tady to hoří, nám letadlo. Šalalalala. Můžu si tam ohřát nohy? No. Já zkusím do požáru, ale při nejhorším umřu, že jo, víc jak umřít nemůžu. Tady to je hustý. Hasiči. Hele. Kouř. Oheň. Pálí. Poškozuje mě to, hele. Poškození senzoru. No jo, ono mě to au, bolí. No, jenomže. Bude vidět? No. Prosím, no. BZ to si do mě jenom plivlo a... A šel jsem pávole, no. Dobrou noc, strýčku Fido. Dobrou noc, milé děti. Ne, to už tady bylo. No nic, a pojedu zase do vesnice. Do dětiny za děvčatama. Holky a děvčata, Gonzalo je hladovej. Tady se to zase všechno nahrne do deště. Tam dostanou potlamně. A my tady taky dostaneme potlamně.
Co, vystrčí čumáček? Vystrčí, ale já mu udělám úplný hovno. A on teď mi flákne do bučku pěkně. Netrefil. Ten Tiger mi to bude chtít za každou cenu vrátit. No. Já bych mu chtěl ještě uštědřit nějakou pěknou štiplavou. Vidím tady, nevidím na něj. Ty vole, já mít fázi, vole, tak mě probije, vole, i frajer s puškou na babetě a... Počkej, ty zlořáde, vole. Krycí palba, neúspěšná. No, zhoř. Už to mě říkají soptík, vole. No. To máš za to, že jsi to mě dělal barabum, ty. Jau, to bude bolet. Za příčiny úmrtí se nevrtí. No tam je ještě jedna fáze. No, tak. Děláme pál. Teď se budu proklikávat tankama a oni budou postupně umírat, jak to normálně u mě funguje. Tak vždycky, když se do něčeho kliknu, tak to vždycky umře. Tak další.
No, vidíš to. A nic. No a je to. Pavlos.cz mě usmrtil. A jednou mě tady pobavil Nick. Mě usmrtil borec. A Nick bylo ta sedla, co? No, tak ještě na to, že jsem tak brzo umřel. No, tak ono to tam mě hodně pomohlo, to, jak jsem mu tam hodil ty srky. Čekej, tam... Toho bylo víc, nebylo tam toho víc? No, prosím. Sahara. Teď budu vidět úplný hovno. Jo, to bude, jak když projedu pískovačkou. Ale neprůhledný okna. Čučky budu mít neprůhledný. Je to tady má nějaký průhled? Tamhle nahoře to má kukátka. No. Si musím dát ochrany folie. Nebudu stíhat měnit folie. Jí, Karle. Tak, jeďte první, já vás už tak pomstím. Jestli teda neumřu jako první. Což se mi taky daří, taky to umím, no je. No, už to tady začíná, no, už začíná mít plnou hubu písku. Těsnění tady nějaký špatný. No, filtr zasraný, už to netáhne, no. Co tady ten pán bude vidět? Tak už nebude vidět. Ten už definitivně hafnul. Ty vole. Tady to přistálo. Hele, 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 hele. Stoj, stoj, stoj. No já zase nedám dělo nahoru. No, ty vole, to je mrtkoš. No a za, on zajede, no. Takže když už dám to, tak abych mohl pif, pif dělat.
tak zas není vidět. No, ty zas... Co, no? Ty zas vidím akorát kosoštverec, vole, no. Ten ani neví, že jsem to do něj pustil. Hala, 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 hala. Sotva jsme ožrábli. Máme je. Tak někam. Schovej se, schovej se. Ta desítka ti plácne a jdeš spát, vole. Vydržíš tam 12 vteřin? Nevydržíš, vej? Ty budou brnět nohy, vola, no. No, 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 tak nic, tak... Co tady ty, ty? Můžeš mi říct, jsi zavandrovaný? On se zrovna otočil, že... No, no, já teďka mám kouřovou. Budeš si pro facku? Kde? Ještě jeden takový zásah a je po nich. Nepřátelské vozidlo zničeno. A vidím prd. Ty vole, já nevidím sám sebe, natož ostatní. Ale tady se zamrňala větev. Thank you.
No, tak to už nenabiju. Už se to na něj sletí jak masařky. A on se rozhodl, že bude kousat. No a já se zatím loučím a zase někdy příště u něčeho v něčem. Čus, bus, autobus.